Mnoho žen se na mě obrací s tématem, jak to udělat, aby si jich partner víc všímal, aby je lépe vnímal, aby slyšel to, co mu říkají, anebo aby si na ně vzpomněl, když je třeba v práci nebo odjel někam na týdenní cestu a zavolal jim nebo napsal SMSku. Je tam velká touha, aby nám muži dávali více své pozornosti. A jak to udělat? O tom je dnešní video. Jak to mám udělat, aby si mě víc všímal, je mezi ženami mnohem častější otázka, než jak to udělat, aby mě nechal na pokoji. To jen v případě, že by se jednalo o muže, se kterým opravdu nechceme být. Ale jinak, jako ženy, přirozeně toužíme po mužské pozornosti. Potom, aby si nás všímal, aby nás lépe vnímal, aby nás cítil a aby nám naslouchal. A velmi mnoho dotazů, které mi ženy posílají, se týkají právě toho, jak to udělat, aby mi dal víc své pozornosti, aby nezapomínal na mé narozeniny, aby nezapomínal na má přání, aby si zapamatoval, jak mám ráda kávu, aby byl pozorný vůči tomu, jak mám ráda, když se mě dotýká. A z nějakého důvodu to vypadá, že v mnoha případech a mnoha vztazích mají ženy pocit, že tam muž pro ně není tak, jak by chtěli. Na druhé straně samozřejmě jsou i muži, kteří mají pocit, že to nikdy není dost. Že ať dělají, co dělají, tak partnerka takzvaně nikdy není spokojená. Ale ona třeba spokojená je, jenže jenom na chvíli, a pak se objeví nějaký další požadavek, nějaký další úkol, nějaké další přání. Takhle se to alespoň často jeví mužům. A je to takový prožitek, jako že ať dělám, co dělám, jí to nikdy nestačí. Naplním jedno její přání a buď se hned objeví další, anebo dokonce je to špatně. A tak mám pocit, že ať dělám, co dělám, nikdy to není dost a nikdy to nestačí. A z toho důvodu pak muži mohou mít tendenci od ženy nebo vztahu jakoby utíkat, ještě víc se stahovat, ještě víc mizet do práce, za kamarády, k nějakému svému koníčku, sportu, do přírody. A je to někdy jako začarovaný kruh, kdy žena touží potom, aby tam muž víc byl, ale ve chvíli, kdy se objeví, tak ho zahrne třeba i výčitkami nebo požadavky, před kterými on raději opět prchá. Pochopitelně se to tak neděje vždycky a všude, ale děje se to velmi často. A začarovaný kruh je to proto, že pokud na tuhle dynamiku nasedneme, tak ona má tendenci se zesilovat. Čím víc tam muž není, tím víc může mít žena tendenci tlačit, vyžadovat a vyčítat. A tím víc on tam opět není. Minimálně se s touhle dynamikou setkáváme například v období, kdy do vztahu vstoupí děti. A mnoho párů zná takovou tu dynamiku, kdy muž chodí do práce, dělá všechno pro rodinu, vydělává peníze, často do toho ještě třeba staví dům nebo rekonstruuje dům a opravdu obětuje všechen svůj čas a energii na to, že zabezpečuje rodinu. Jenže on v tom všem není doma. Takže co prožívá žena? Žena prožívá, já jsem na všechno sama. Jsem tady sama s dětma. On tady nikdy není. To nikdy znamená, že je tady, ale mnohem méně, než bych potřebovala. A co se stane, když muž přichází domů? Nachází tam radostnou ženu? V žádném případě. Většinou tam nachází ženu, která je unavená a nezřídka plná výčitek. Nicméně, ta touha potom, aby nám muži dávali víc své pozornosti, ona je, řekněme, až taková archetypální. Ona je hodně hluboce vepsaná do ženské duše a do ženského fungování. Stejně tak, jako je do mužské duše a mužského fungování vepsána touha mít klid. A to mít klid znamená být ve svém prostoru, být v tichu, být někde nerušen. Tahle potřeba pro muže
bývá často silnější než pro nás ženy. A tak můžeme zažívat tu touhu být víc ve vztahu, víc se propojit, víc komunikovat verbálně, neverbálně, dotekem, bytím spolu. A na druhé straně touhu mít klid od, být oproštěný od, být svobodný od toho všeho. Od toho všeho dění, dotýkání, povídání, přání a vyžadování. A co s tím? Pokud se v takové smyčce třeba nacházíte, jak s tím zacházet? Co můžeš udělat jako žena, abys cítila, že tam muž pro tebe je? Možná už tušíš, že to nebude o dalších a dalších požadavcích na tvého muže. Protože kde je tlak, a on to tak vnímá, že to je tlak, tak tam je také protitlak. Tam je touha se ještě víc vzdálit, ještě víc se odtáhnout. A nebo to neudělá a přemáhá se, až to nevydrží a odtáhne se o to víc. Co můžeš udělat jako žena? Na prvním místě je tohle. Tu pozornost, po které toužíš od něj, začni dávat sama sobě. Co to znamená? Znamená to láskyplně vnímat své potřeby a pocity. Opravdu být vnímavá vůči sobě. Být vnímavá vůči tomu, co se v tobě odehrává. Být pozorná a citlivá vůči svým prožitkům a potřebám. A k sobě přistupovat láskyplně. Je to tedy na prvním místě o změně přístupu k sobě samým. Tak, aby my jsme si dodali to, po čem toužíme od muže. Když si přejeme, aby s námi byl, když si přejeme, aby nás vyslyšel, když si přejeme, aby vnímal naše prožívání, tak se můžeme sebe zeptat. A co se děje ve mně? Jsem já láskyplně přítomná tomu, co se ve mně odehrává? A nebo s tím sama zápasím? Nebo si sama přeju něco jiného? Například je mi smutno, ale já chci něco jiného a nedokážu v té bolesti pobít, a tak se raději zaměstnávám nějakou činností. Nebo jsem vztekla, ale je mi z toho samotné nepříjemně, tak se snažím rozptýlit a vztek potlačit. Jsem frustrovaná a něco potřebuji, ale natolik mě to bolí, že to nechci cítit. A tak se raději vrhám do další a další činnosti a nebo rozptylující zábavy. To, že jsme pozorné vůči sobě, znamená, že si dovolíme se zastavit a cítit. Pokud nevíš, jak to udělat, tak si můžeš představit, jako by s tebou byla tvá nejlepší kamarádka a ve chvílích, kdy je ti těžko, tě láskyplně objala. Nebo tě pohladila po vlasech a řekla jenom: vím, jak se cítíš a jsem tady s tebou. Nepřesvědčovala by tě, že nemáš důvod být smutná nebo frustrovaná. Ani by tě neutěšovala ve smyslu, ale vždyť to nic není, to zas bude dobrý. Ne. Ona by ti dala ten dar, že je s tebou, vnímá, co prožíváš, přijímá to a plně tě vidí. Jenom si to zkus představit. Protože tuhle část máš v sobě. Ty sama pro sebe můžeš být tou kamarádkou, která tě takovým způsobem vnímá, cítí a dokáže podpořit. A přesně tohle začni dělat. Začni to dělat hned. Ne zítra, ne až někdy jindy, až na to budeš lépe připravená. Začni to dělat hned teď. Hned teď si všimni, jak se cítím. Co se ve mně odehrává? Co bych potřebovala?
A jenom si představ tu část sebe, která je lásky plně přítomná v čemkoliv, co se v tobě odehrává. A jakoby se na tebe usmívá a říká, to je v pořádku. Je úplně v pořádku, co cítíš. Dovol si to prožít. Jsem tady s tebou. A to je ta láskyplná pozornost, kterou můžeme dát sobě. Někdy se to opravdu musíme naučit, protože jsme se to většinou v dětství odnaučili. Velmi často to souvisí s tím, že s námi nebyli dost trpěliví naši rodiče. Proč? Měli své životy, kde se toho také spousta odehrávalo, měli své starosti, své stresy a měli za sebou výchovu od svých rodičů, vašich prarodičů, kteří také nedokázali být vždy těmi perfektními rodiči a také mohli být netrpěliví, uspěchaní a tak dále. Tak jste možná zažili, že vám rodiče říkali, nebreč, nemáš důvod, ale to nic není, vždyť to zase přejde. A vy jste se tak postupně mohli naučit svoje vlastní pocity ignorovat a potlačovat a neprojevovat. Ale to je velmi nezdravý vzorec, který v nás buduje větší a větší napětí. A to napětí se odráží na naší duši, ale postupně i na našem těle. A to určitě nechceme. Nechceme zažívat takové oslabení, které vyvěrá z toho, že potlačujeme to, co sami prožíváme. A tak s touto chvílí se v sobě rozhodni, že začneš jinak přistupovat k tomu, co se v tobě odehrává. Že budeš láskyplně přítomná všem svým pocitům a potřebám. Že jsi to především ty, kdo si dokáže naslouchat a vnímat se. A když potřebuješ, tak se i opečovat. Jakoby se láskyplně obejmout. A to může vypadat i tak, že se zabalíš do měkoučké deky, uděláš si horkou čokoládu, ne jako nástroj nějakého rozptýlení a potlačení, ale jako gesto láskyplné péče. A věř mi, že čím víc pro tebe bude přirozeností být vnímavá vůči svým pocitům a být citlivá vůči svým potřebám, a čím více naučíš své potřeby nejenom chápat, ale i naplňovat, tím jednodušší pro tebe budou reakce nebo nereakce tvého partnera. Protože najednou už nebudeš závislá na tom, aby tě vnímal on. Nebudeš tolik záviset na tom, aby tě dosytil, aby tě naplnil, aby tam pro tebe byl. Protože víš, že ty tam jsi sama pro sebe. A z toho vzniká taková hluboká kotva, taková vnitřní stabilita, o kterou se můžeš opřít. A co je na tom kouzelné, že ve chvíli, kdy se rodí tohle ukotvení v tobě, tak z toho vzniká v tobě hluboký klid. To neznamená, že bys vždy už v životě byla jenom klidná, ale je to takové uklidnění toho, že víš, jak se opřít sama v sobě. Je to pocit ukotvení, uvolnění, vystředění. A když jsi v tomhle svém středu, tak potom k muži nepřistupuješ z pozice toho, já za každou cenu potřebuji jinak. Má to najednou jinou energii. A to neznamená, že bys neměla svého partnera o něco požádat. To neznamená, že bys něco od něj nepotřebovala. Ale už to nevychází z takového místa hladu a pocitu podvědomém, že se zboří svět, když se něco nestane. Ale vychází to z místa z vlastní vnitřní síly. A my, když ženy tohle ukotvení v sobě máme, ten muž to cítí. On to cítí a přitahuje ho to k nám. Zatímco výčitky a požadavky ho odpuzují, tak tohle naše vnitřní ukotvení ho naopak
přitahuje. Protože my v té chvíli jdeme do své správné polarity, do té ženské polarity, která je na fyzikální rovině takzvaně mínusová. A to znamená, že přitahujeme k sobě. Namísto toho, kdy jdeme do toho plusu a yangu a tlačíme a vyžadujeme. Když jako ženy do této kvality v sobě vklouzneme, jakoby se do ní uvolníme, tak můžeme zažívat, že nás muž, ale i muži obecně mnohem lépe vnímají. Najednou si nás víc všímají. A nezřídka si jako žena můžeš všimnout, že se za tebou třeba i muži začnou otáčet, nebo že zachytíš jejich obdivné pohledy v pozitivním slova smyslu. Protože ve chvíli, kdy jsi takhle ukotvená ve svém středu, tak se jako žena rozzáříš, tak se uvolníš a máš úplně jinou kvalitu a jiným způsobem vyzařuješ. Dalo by se říct, že čím míň toho od muže potřebuješ, aby ti potvrdil, že tě vidí, aby ti potvrdil, že tě miluje, aby ti potvrdil, že mu na tobě záleží, tak on tě spontánně začne svou pozorností zahrnovat. Já tuhle dynamiku pozoruju vždy znovu a znovu, například v kontextu kurzů pro ženy, které tvořím a ze kterých ženy odchází nebo si z nich odnáší prožitek toho, aha, já můžu spočinout v sobě, já se můžu v sobě uvolnit, já potřebuji v první řadě sebe a já se dokážu vnímat a já dokážu cítit a naplnit i to, co potřebuji. A čím víc v tomhle usedneme, tak tím víc ženy pozorují, že aha, najednou si mě i můj muž víc všímá. On mi přichystal večeři, on mi přinesl kytku, on mě najednou hladí, tak jak jsem si to vždycky přála. A opravdu ta změna, ten základ je v tom, že já si dovoluji sama sebe lépe vnímat, sama sobě lépe naslouchat. A ono to zní velmi jednoduše a také to jednoduché je, ale vyžaduje to naší pozornost. Vyžaduje to někdy, že přepisujeme vzorce našeho života. Že přepisujeme vzorce svého navyklého prožívání a navyklého chování. A v tom to může být někdy složité. A také se na té cestě můžeme potkávat s emocemi, které jsou na nás až moc silné a se kterými třeba máme strach se konfrontovat. Ale ve výsledku to opravdu stojí za to. Protože tou odměnou je ukotvení v sobě a život ve vnitřní síle a současně lehkosti. A jako třešinka na dortu je to opravdu i pozornost mužů. Taková, po které toužíme. Taková, která je nám milá. Taková, která nás dokáže ještě víc rozzářit. A proč se nám to tedy nedaří, pokud je to tak snadné? Jak už jsem říkala, jsou zatím navyklé vzorce. A když měníme navyklé vzorce, vyžaduje to určité úsilí a setrvalost a konzistenci. Vyžaduje to i konfrontaci s tím, co nás v těch vzorcích do současné chvíle udržovalo. A pokud by tě k tématu zajímalo více, tak tě ze srdce zvu do programu Láska je tvůj zdroj, kde ženy provázím k tomu, aby se s láskou dovedli uvolnit v sobě. Aby pustili to, co jim v tomto prožívání do dané doby bránilo. Protože ono to není o získávání nějakých nových kvalit. Ono je to spíš o očišťování se nebo odlupování toho, co nám v tomto prožívání bránilo. A já jsem pro ženy vytvořila takový 4-týdenní proces, 4-týdenní cestu,
kde krok za krokem společně jdeme tu cestu do láskyplného ukotvení se v sobě. A procházíme různá témata. Je to láskyplný kontakt se svým tělem, láskyplný kontakt se svými pocity, láskyplný kontakt se svou vnitřní holčičkou, s tou živou, hrabou částí v nás, která ale někdy byla a doteď nám je umlčovaná a potlačovaná a my se tím obíráme o svou sílu a radost. No a v neposlední řadě je to i vztah s naší vlastní maminkou. Ať už je to žena, která ještě v našem životě je, anebo už zemřela, ale i tak můžeš vztah k ní posílit, anebo je-li třeba narovnat. Věř mi, že mnoho žen, které potkávám, nemá vztah s mámou takový, jak by si přáli, jak by si představovali. Mají pocit, že jim třeba moc kecá do života, že nikdy nejsou dost dobré, že když se spolu setkají, tak zhruba po 10-15 minutách vzniká první hádka, že je neustále opravuje, upravuje, že jim zasahuje do života, nechválí. A opravdu mnohokrát je tam velmi mnoho napětí. Nebo je třeba ten kontakt i přerušený, ale byly vzpomínky na to, jaké peklo to bylo v dětství a dospívání. A i pokud ten vztah není vyloženě zraňující, tak pro mnoho žen nebývá úplně jednoduchý. A jako žena si třeba říkáš, jo, máma je fajn, ale odsaď pocaď. A přitom vztah s mámou je pro nás obrovsky důležitý, protože my na nějaké úrovni cítíme, že jsme jako ona. A když se chceme toho kontaktu s ní vzdát, tak se vzdáváme i zdroje své síly. A to neznamená, že by si musela se svojí mámou být každý den, ale je potřeba, aby si vnitřně byla v klidu a harmonii, když se téma máma řekne. Aby ideálně tě zaplavil pocit klidu a vděčnosti. Ať už ten vztah byl a je jakýkoliv. A i tomu tématu věnujeme hodně pozornosti a já ženy provázím krásným očistným procesem pro zlepšení vztahu s maminkou. Ať už maminka žije, anebo už nežije. A můžu ti říct, že za tu dobu, co provázím kurz Láska je tvůj zdroj, tím kurzem prošlo přes 2000 žen a ty obrovské změny, ke kterým docházelo, opravdu stojí za to. A jsou tam takové příběhy, kdy docházelo i k velmi dojemným setkáním s mámou, kdy ona řekla slova, která nikdy neříkala, slova ocenění, slova podpory, anebo prostě jen začala být takzvaně normální a milá. Ale to bylo díky tomu, že její dcera něco udělala v sobě. A ať už vnímáš, že téma s mámou je něco, co v tvém životě drnká na tvé strunky, anebo není, tak mi věř, že pro většinu žen je tam ukrytý obrovský poklad. A tak tě ze srdce zvu vydat se se mnou na tuto cestu, kterou budu otevírat 9.9. Je to cesta na 4 týdny, ale přístup ke kurzu, který je online, ti zůstává po celý další rok. A ty získáváš vstup i do prostoru, kde pokud budeš chtít, se můžeš zapojit do facebookové komunity žen, které do kurzu vstoupily spolu s tebou a dovolit si čerpat i z obrovské podpory, která v té skupině vzniká, kde můžeš růst, inspirovat se a současně i uzdravovat různá témata v sobě skrze příběhy, které ve skupině bývají sdíleny a skrze vzájemná slova podpory. Můžu ti říct, že z minulých zkušeností je to velmi krásný podporující nástroj. Ale i kdybys do facebookové skupiny vstoupit nechtěla z nějakého důvodu, tak tě každý týden čeká kromě informací a seznámení s tématem
také prožitková meditace, která něco v tobě začne měnit, a praktické kroky do života. Takže dostáváš domácí úkoly, takové, které si ideálně měla dostat už tak na střední škole. Ale můžeš jimi projít teď a postupně rozevřít ty poklady, které v sobě máš. A pokud bys nestíhala z nějakého důvodu tempo skupiny a potřebovala bys na nějaká témata víc času, tak se k ním můžeš postupně vracet v celém následujícím roce. Pokud si dovolíš kurzem projít a nejenom pohledem, ale opravdu i prožít, tak ti slibuju, že se v tobě může hodně věcí dát do pohybu a naprosto zásadním způsobem změnit. I když to ne vždy bývá jednoduché, někdy nás to stojí takové bolavější vnitřní konfrontace, ale opravdu to stojí za to. Protože když chceme žít život jinak, než jsme ho měli doposud, tak potřebujeme i něco v sobě změnit. A já budu velmi poctěná, když budu moct být tvou průvodkyní a když budu moct zprostředkovat i tobě ty posuny a inspiraci a změny a zlepšení kvality života, tak jako se to stalo už pro tisíce žen před tebou. Láska je tvůj zdroj, začíná 9.9. Co si z tohohle videa můžeš odnést? Já znovu zopakuji, jaké jsou tvé první kroky k tomu, abys byla spokojená a šťastná ve svém životě. Nejenom k tomu, abys měla víc pozornosti svého muže. A je to to, že začneš dávat víc pozornosti a lásky sobě. Že budeš vnímavá, pozorná vůči svým vlastním potřebám a pocitům. A naučíš se být s nimi v souladu, s láskou opečovat své potřeby. A to začne měnit celý tvůj život. Začne to měnit, jak k tobě druzí přistupují a začne to měnit to, jak se sama v sobě cítíš. Já si moc přeju pro každou ženu na téhle planetě, abychom byli v sobě ukotvené, klidné, ve svém středu a ve své síle. Protože když jako ženy takové jsme, tak kolem sebe tuhle nádhernou energii vyzařujeme a vysíláme klid a spokojenost i směrem ke svým dětem, ke svým mužům a opravdu se to pak odráží na celé naší společnosti. Oproti tomu, kdy jsme nějakým způsobem v nepohodě a jsou z nás ty fúrie, napjaté, plné výčitek a to pak vytváří napětí ve vztazích a v rodinách. A nechci ti říct, že bys měla své pocity napětí a vzteku potlačovat, ale že je nesmírně důležité, abys dokázala všechno, co se v tobě odehrává, s láskou přijmout. A to pak mění dynamiku všeho. Budu moc ráda, když na tomhle začneš pracovat není úplně to správné slovo. Když vůči tomu začneš být vnímavá každý den, protože tahle změna perspektivy ti opravdu může změnit život. A spolu s tím životy mnoha dalších. A budu moc ráda, když se v komentářích podělíš o to, co s tebou rezonovalo, anebo naopak, co ti nějakým způsobem neladilo, co tě popíchlo. A nebo položíš otázku, co dalšího by tě k tématu zajímalo. A v neposlední řadě děkuji i za sdílení mezi tvé přátele.